Dobrý den, já jsem Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a chtěla bych vám dneska odpovědět na jednu otázku, kterou mi často dáváte. Studenti se mě často ptají, za jak dlouho budu na úrovni A1? Kolik času potřebuju na úroveň A2? A kdy zvládnu úroveň B1? Já nevím, protože neexistuje univerzální odpověď. Každý student je jiný. Znám studenty, kteří začali studovat rychle, ale postupně jejich tempo klesalo. Znám studenty, kteří začali studovat pomalu, protože čeština pro ně třeba byla komplikovaná, těžká. Ale když si zvykli na studium, jejich tempo šlo rychle nahoru. A znám studenty, kteří mají svoje konstantní tempo. A když učitel chce pracovat rychleji nebo pomaleji, studenti nechtějí, protože ví, že jejich tempo je pro ně dobré. Takže moje rada je, nespěchejte. Důležitější než rychlost je, studujte pravidelně, ideálně každý den 5, 10, 15 minut, jak můžete. Studujte sami. Máte lekce, máte lektora, kurz, to je perfektní, ale studujte taky sami doma. Ideálně každý den 5 minut. A za třetí, vydržte. Budou situace, kdy pro vás bude čeština těžká. Může to být těžké téma, těžká gramatika. Nebo budete mít problémy v práci, doma. Může se to stát, ale vydržte. Moje zkušenost říká, že úspěšný student je ten, který studuje pravidelně, investuje svůj čas a energii a vydrží. Přeju vám hodně úspěchů, nejenom ve studiu češtiny.